hezké sobotní odpoledne. Já bych vám ráda představila a přivítala tady autorskou dvojici Evu Pacalovou a Josefa Málka. Je to autorská dvojice, která se zabývá tvorbou fotozinů a představujeme je v cyklu, v tradičním cyklu Čtyři okna, který má letos téma Okamžik přesvědčení. A tento ročník už, teda tento... Rok už je to druhé představení Čtyři okna. Eva Pacalová a Josef Málek u nás byli na rezidenčním pobytu v České Bříze, kde také vytvořili jeden zin a výstava z rezidenčních pobytů proběhla vlastně v Domažlicích, kde tradičně už vystavujeme naše rezidenty a s tím zinem byli velice úspěšní. A to, jak vlastně na tu práci s těmi ziny přišli, to nám myslím poví dneska večer oni sami. Děkujeme jak za pozvání, tak všem za to, že jste přišli. Vůbec jsme nečekali, že budeme mluvit před plným sálem. Struktura by mohla být taková, že bychom se vám představili a pak bychom se dali do představování jednotlivých zinů, které jsme vytvořili. My jim říkáme art ziny poslední dobou, dřív jsme jim říkali fanziny. Žijeme spolu asi 4 roky a potkali jsme se v Ústí nad Labem na škole. Jsme chodili do stejného ateliéru. A vlastně asi po půl roce vztahu jsme začali tvořit ten první fanzin. Josef měl oblíbený právě tyhle ty fanziny a časopisy, kteří vydávali různé módní značky a který vlastně přesto, že byly reklamní, tak v sobě měli jako takový docela silný nádech jakýho uměleckého vlivu a to nás jakoby zpočátku ovlivnilo, ale snažili jsme si tam vždycky přidat něco nového a záviselo zrovna na oblasti, kterou jsme se rozhodli prozkoumávat. A ve chvíli, kdy jsem ještě nestudoval v Ústí, tak jsem studoval v Praze a tam jeden můj kamarád mi doporučil workshop, který byl na spřátelené fakultě a tam zrovna lidi z Francie umožňovali přidat se do takového do procesu, kdy jsme všichni tvořili společný artzin a to bylo vlastně do té doby jsem nevěděl, že se tomu tak říká. Ty časopisy jsme sbírali, měli jsme je doma a říkali jsme si, že se nám líbí, ale tohle byl takový první kontakt s tím pojmenováním a vlastně se seznámením té prvotní tvorby. Že ty první artziny, kterými jsme asi nikdy nedělali, tak, nebo až vlastně jsme to trochu naťukli v České Bříze, tak se dělali tak, že se používaly domácí skenery nebo domácí tiskárny a tisklo se převážně černobíle na bílej papír. A my tady vlastně máme chronologicky vyskládaný ty naše počiny, ale vlastně ty první jsme se snažili od začátku už si tam hrát jak s papírem, nad tím jsme vždycky hodně přemýšleli, tak i s precizním tiskem, že ty artziny byly trochu odkloněný od toho, jaká byla ta původní myšlenka, ale možná jsme se potom k ní nakonec nějak zpětně dostali. Vlastně bylo hrozně příjemné si určit to, že to bude mít formát A5, kterýho se člověk jakoby drží a už se pak tím nemusí dál zaobírat, takže ho jenom jakoby naplňuje tím obsahem a další kritérium byla vždycky určitá oblast, který jsme se rozhodli věnovat z nějakého důvodu a ta byla pak jakoby daná svým způsobem a to, co už se nám jako podařilo do ní dostat, je už hodně vlastně subjektivní pohled zároveň, ale u toho prvního by se dalo říct, že jsme se snažili být asi nejvíc objektivní. Jo, i když to vlastně nejde, protože je to na základě našich chutí, ale šlo o to, že jsme se rozhodli vlastně pro ten první projekt zmapovat restaurace v Praze, které byly specializované na produkci hamburgerů. V tu dobu jsme prošli kromě těch konvenčních, jako je McDonald's a Burger King, další 4. A vlastně jsme zkoumali, jak chuť hranolek, tak i vizuálně talíře, jak vypadají před a po dojezení. Chodili jsme, někdy se nám podařilo dostat se i za pult, kde se ty burgery připravovali, takže to bylo takový i dokumentární dobrodružství. A vlastně součástí toho jsme i doma, vlastně třeba pro tady tyhle ty ilustrace, to je obtisk masa, kdy jsme si sami zkoušeli ten burger doma připravit, tak jsou tam takový surrealistický koláže. V to období, kdy jsme tady tohle dodělávali, tak já jsem strašně rád všechno přebarvoval na zlato a růžovo. To je ten důvod, proč jsme takhle marketingově zvolili přestříknout ten McDonald's burger
a snažili, doufali jsme, že to bude prostě dobře fungovat. Celý ten koncept, to byl v průběhu toho školního projektu, kdy já jsem vlastně zpracovával tady tohle téma, jsem si vybral jako pro mě klíčový, nás tam bylo asi 8 a každý si vybral něco. A dohoda byla, že každý udělá jednu dvojstranu a tu pak spojíme v jeden velký artzin. Ale no. Vlastně jsem nazbíral tolik materiálu, že potom byla mi přišla škoda, že by to skončilo v úvozovkách pouze v tom společným, který jsme doma zapomněli. No, ale zároveň jsme ve škole měli takový semestrální úkoly, který se právě jako zároveň týkali umělecký fotografie, ale všichni se snažili stejně zpracovávat jakoby víc umělecky, než jako reklamně, řemeslně, nebo ne každý. A to spočívalo v tom, že teda tady to bylo zadání jako jídlo, nafotit prostě jídlo dobře reklamně. A stačilo pak vytisknout na A4 jako ukázky fotografií ke klauzurám, jako doplněk té hlavní klauzury. A my jsme se vlastně rozhodli, že to trochu uzavřeme do něčeho víc sofistikovanějšího, aby to dávalo smysl, takže jsme si s tím vlastně dali víc práce, ale zároveň nám to přišlo smysluplnější. Mně se ta knížka jako médium vlastně hrozně líbí, já už jsem se s tím zabývala dřív jako sama, když jsem vydala nějakou úplně osobní autorskou knížku jako z rodinného prostředí nebo tak, a když právě jsme se potkali s Josefem a on vlastně to zalíbení měl hodně podobný, tak to pak šlo hrozně ruku v ruce samo. Evičina dlouhodobá zábava a vlastně takový koníček, kromě té fotografie, je šití. Ten druhý artzin byl o její tvorbě, o nějakém pocitu z těch oblečků, který vytvořila jak pro sebe, tak pro mě. A jelikož to byly i takhle osobní věci, tak jsme se často fotili v tom doma anebo při akcích, na který to oblečení bylo plánované. Je tam třeba triko, který nosím doteď a mám ho strašně rád, a to reprezentuje 3 zlatý vlasy děda Všeběda. Taky to ještě navazuje na tady tuhletu zlatou linii, že jsem tady tohle měl rád. Nevím, jak jsme se k tady tomuhle nápadu vlastně dostali, jestli to bylo. Jsem to dostal darem. No, to dostal k Vánocu. No. Tenhle ten se jmenuje konkrétně podle jedné knihy, kterou napsal Zdeněk Perský, recidivista, a ta se jmenuje Medimon. A tu knihu jsem si jednou koupil, když jsem zrovna jel z galerie do Ústí nad Labem a nevěděl jsem, co ve vlaku budu dělat, ale ta kniha mě strašně vtáhla do děje surrealistickýma obrazama, který jsem viděl po přečtení toho textu. A co bylo zajímavé na té knize, že tam nebyl žádná ilustrace. Takže ten nápad byl, že bychom tu knihu od Zdeňka Perského, který vlastně radil, my jsme ji brali jako Bibli, kde on se snaží radit ostatním vězňům, jak se vlastně dostat z toho koloběhu nebo začarovaného kruhu uvěznění, kdy člověk vyjde z toho vězení a pak díky tomu, že v něm vlastně byl, je už předurčený k tomu, že se dostane do něj zpátky daleko jednodušeji než lidi, kteří v něm nebyli, tak se právě snaží poradit, co by člověk měl dělat a co ne. A díky vlastně tady tomu nějakému sakrálnímu přesahu té knihy jsme se rozhodli zvolit tu zlatou barvu a snažili jsme se doplnit jednotlivé stránky nějakýma vizualizacema. Každá ta dvojstrana nebo stránka je číslovaná. Každý to jednotlivý číslo se odkazuje ke stránce v té knize, kterou sebou taky nemáme, protože hnedka po odprezentování té první části za náma přišel tou dobou spolužák a říkal, že zná jednoho vězně, kterýmu by to moc rád dal, a my jsme to měli v takovém setu, že jsme tomu vytvořili krabičku z recyklovaného papíru a do toho byly vsunutý obě ty jak knížky. Ta knížka, tak takže tohle je přesně dělaný na rozměr té knihy. Že proto jsou tam jakoby drobný nuance mezi těma jednotlivými, říkali jsme, jsou to A5-ky. Většinou ten náklad, počet publikací je tak 30, ale třeba ta o textilu Evičky, ta vyšla jenom ve 2 exemplářích. A ty český, byly 10. Ty v 10. Mm-hmm. Česká břízka je taky celkem vzácná doposud. To myslím, že máme 5
3 až 5 ten exemplářů a tady Melodies of Landscape, ten máme jen jednou. Mě by zajímalo, jak pracujete na té dramaturgii. Právě, že to je po každý trošku jiná, protože zrovna u toho Zlatýho Medimona spočívala v tom, že díky jako těm představám, co se spojují s tím textem, jsme zapátrali hodně v archivu, že tam vlastně není asi žádná vytvořená fotografie přímo pro ten časopis, ale všechny byly jako archivní. Je taky důležitý říct, že se tam určitě objevila nějaká z internetu, což ještě řekneme potom později. A takže nejdřív jde o takový sběr materiálů a do rozumívání se o tom, jaký by ten výsledek mohl být, jak by to asi tak mohlo vypadat, jak by, pro koho by to asi tak mohlo být určené a zároveň tím, že už jich je několik, tak se vždycky po každý snažíme tam dostat něco novýho. No a pak teda dochází ke zpracování na počítači a tisku, no. Většinou je ten proces pak strašně rychlej, že od toho, co si nakreslíme tu vizi, tak je možný, že třeba k tomu přibyde pak v rámci té produkce třetina ještě nových nápadů, který nás na tom papíru nenapadly, ale vlastně to trvá od několika hodin po maximálně jeden týden. A myslíme, že čím většinou je to tak do 2 dnů, ale čím je to rychlejší, tak tím je to takový živější, potom má to takovou energii, ten artzen. No, a vlastně od té chvíle, kdy už jsme zjistili, že nám proto to vlastně děláme doteď, protože se nám v tom dobře pracuje, protože i ty fotky nemusí k ním člověk přistupovat tak, že by se jich neměl dotýkat nebo s nějakou obavou, že by je zničil. Primárně už jsou dělaný, protože s nima může několik lidí listovat a může reagle putovat ten časopis i napříč přátelema. A víš, kam směřovala moje mysl? No, ještě bych doplnila, že když jsme měli výstavu všech těch fanzinů v loni v Praze ve školský v lednu, tak právě hodně nám byly kladené otázky, jestli nám není líto, že některé ty fotografie mají jako dobrou kvalitu a zmenšovat je do takového malého formátu, tak že jsme ten výstavní prostor ve školský využili tak, že jsme udělali zvětšení těch fotografií až na 100, na 70, takže vlastně z toho vznikly takové plakáty. Tady ty nároky na tu archivaci jsou daleko, daleko nižší, ale když se k tomu člověk chová nějak rozumně, tak to vydrží strašně moc a je to přenositelný. A vejde se tam toho hodně. Vejde se tam toho hodně. No. Jakože on je pak těžký vybírat, přebírat. Stane se nám, že vlastně musíme třeba nějaký stránky vyřadit nebo se rozhodneme vyřadit. Tady třeba tady ten jako i nejsilnější, tam to bylo i potřeba, protože už by to nešlo sešít tak jako obvykle. Tady to má potenciál v tom, že si tam divák najde aspoň nějakou dvoustránku, která se mu bude líbit nebo zalíbí se mu. Ale když to děláte, tak je pro vás důležitý, jakože vám vznikne teda normálně ten zin, anebo nebude o to vlastně i ve stejném, protože mi přijde, že 50 na 50, jo, že vy chcete, aby vám vzniknul zin, ale zároveň pro vás ten společný čas toho sběru, toho chození, jakože vlastně člověk i hledá tu možnost, že to je vlastně taková malá společná dovolená, nebo já jsem z toho měla ten pocit. Určitě. Jo. No, ne. Víš, jakože vlastně a v té fázi, když jsem měla možnost to pozorovat, tak která ta fáze pro vás byla jako nejméně jako zábavná? Jestli teda to, víš, jako, jestli teda ten sběr toho materiálu, nebo potom teda ty diskuze, které jsou super, pak ještě jako to řazení a tak, a pak to finále, to pasování, ořezávání a tisk, co, je tam nějaká fáze, která vás jako nejméně, nebo která vás trochu štve? Já myslím, že v tomhle případě Evičku
naštve to, nebo štvala ta postprodukce, protože ona je v tom jediná dobrá. A musí to dělat sama. Já v tu chvíli, kdy máme vlastně dofoceno, dokonzultováno, tak má dovolenou. Tak ona, já mám dovolenou, no, a můžu jít běhat a Evička musí, nebo dělá a jde jí to skvěle. Ale mě to baví, jako, já to dělám ráda. Dělá to ráda. Jo, fakt, ale když jsem si i zvykala, z začátku to bylo trochu jakoby nepříjemný v tom, že, no, že možná, že tím, že vlastně původně ten o hamburgerech byl vlastně jakoby Josefova práce do školy, jako jenom čistě Josefa, já jsem pak vlastně hodně času strávila nad tím sama, ale tak já vím, že si toho váží a že a mě to baví, jinak bych to nedělala, no. A do jaké míry vám ještě záleží na tom divákovi? Jak moc věříte tomu, že on to pochopí? Nebo jak je to pro vás důležitý? Myslím, že každý to dílo by mělo mít v sobě něco, a nevím, jestli tajemného nebo hezkého, čím to toho člověka osloví, a to se vždycky snažíme, aby tam bylo. Aby, když si tím jen tak prolistujeme bez toho, aniž bychom znali třeba to, že tam odkazujeme k nějakým stránkám a fungovalo to jako solitér, nebo bez toho, aniž v tom dalším by člověk věděl, že tady jde o nějaký nazbíraný plastový obaly, ze kterých jsme pak dělali odlitky, a že je to vlastně nějaká recyklace a sběr předmětů a že tady tohle v sobě taky skrývá nějakou informaci, tak doufáme, že i bez toho, aby došlo k tomu porozumění, že to nějak prostě spolu funguje. Takže spíš důvěra. Jo, spíš důvěra a vlastně postupně, když jsme s tím začínali, tak ty naši kolegové ze školy, spolužáci, kamarádi, tak se vždycky už těšili, kdy jako uděláme nový fanzin. Když to vydáme, tak většinou je to spojený s nějakou prezentací, tak máme tu zpětnou vazbu v ten moment a možná i díky tomu to možná utváří i to, kam se potom budeme posouvat nebo kam se posouváme. Tak my pokročíme k tomu, co jsme nakousli. A to je, a rovnou ho pošlem, to je taková galaxie a ta galaxie je z odlitejch předmětů, právě z nějakých plastových obalů, které když si člověk koupí třeba nějakou novou elektroniku nebo hračku, tak zbydou, nepřesně často kopírují ten samotný předmět, ale tím, jak to nepřesně kopírují, tak jde často o takový velmi hladký, hebký tvary, který nás prostě od začátku fascinovaly. Když jsme měli dostatečný množství těch obalů, tak jsme začali odlejvat a pak se to začalo celý formovat, že nám to začalo připomínat vesmírný lodě, nebo aspoň z fantasy filmu, a nebylo daleko k vesmíru a od vesmíru, když jsme pak přemýšleli nad textem, už nebylo daleko k Morzeovce, která je blízká hvězdám, a tou Morzeovkou jsme pak doplňovali ty jednotlivé objekty, kde jsme se snažili pro zvídavého diváka rozklíčovat, nebo on tam má návod, jak se dozvědět, co původně ten plastový obal skrýval. To nám poradila Silva, naše tehdejší spoluvedoucí ateliéru, ať se přihlásíme na zahraniční výjezd s tím, že společně budeme tvořit artzin, protože už jsme měli 3 nebo 4 za sebou a my jsme udělali projekt na to, že budeme mapovat budapešťské lázně a díky tomu, možná spolu díky tomu, jsme se dostali na rok do Budapešti, takže už v tom 5. artzinu tam byla takováhle jakoby myšlenka pomocí něčeho, co děláme, dostat se někam a tam společně trávit čas nad nějakou prací. A od té chvíle tam už jsme si byli hodně jistí tím, že to rádi děláme, a myslím, že pak se větví takhle z tohohle pohledu dvě větve artzinu, kdy jedny děláme opravdu, že někam, že takhle strávíme společný čas a užíváme si to. A druhá větev je, že máme nějakou práci a řekneme si, pojďme k tomu udělat artzin, protože to dovysvětlí, pomůže nám to. Že to pro nás možná je třeba bližší médium než video, který někdy je taky na snadě, že bychom ho mohli použít k dovysvětlení. K dovysvětlení nějakých linií, které nemusí být divákovi právě na první pohled viditelný. Ale ten artzin nám k tomu pomáhá, že do toho často dáme nějaký text, který podle nás nemusí být v tom díle. Jsou budapešťské lázně. Tam jsme na obalu
vyfocený my dva. To je nejdlouhodobější náš projekt, protože jsme na něm pracovali 10 měsíců. Byli jsme v 7, myslím, různých lázních, v některých opakovaně. Byl to částečně takový voyerský projekt, protože já jsem chodil v kraťasových kalhotech. Evička neměla, nebo v plavkách, ale Evička neměla jakou šanci to schovat, ale vždycky pod vodou jsme ho nějak vytáhli. Někdy jsme si ho i předali a měli jsme ho hodně u dna. Snažili jsme se fotografovat povětšinou tu podvodní atmosféru a sbírat takovou, nasávat tu náladu těch lázní, kterou jsme se pak snažili předat tomu divákovi. A tady, tady jsme se zase přemýšleli nad nějakou formou prezentace, proto jej jsou vidět, že jsou nějaký ty stránky trochu povlhlý nebo prohnutý, tak my jsme, když jsme ho prezentovali, tenhle ten artzin, tak jsme ho namočili do té budapešské vody a měli jsme připravený pro každého jedno balení, který bylo v takovém uzavíratelném plastovém sáčku a součástí toho je i jeden takovej, dalo by se říct, archivní list, který byl celý namočený v té vodě z jedněch lázní. A tady zase je takový speciální číslování, který vymyslela Evička, že jsou tam jednotlivý znaky a ty znaky v rozích těch stránek pak odkazují k nějaký legendě, která je zmíněná na konci. No a většinou jsou tam poznačený adresy přesný těch lázní anebo nějaký speciality jako teplota vody a zajímavosti, které nám přišly důležitý. A v tomhle je tenhle artzin je podle mě hodně blízký tomu prvnímu, tomu hamburgerovému, protože slouží i částečně jako takovej průvodce pro toho, komu se ten časopis dostane do rukou. Ten další artzin, ten posílám rovnou, k tomu vznik i takovej pohled a taky má v sobě vložený list, který zase ozřejmuje ještě samotný ten artzin, tak ten se vázal právě k mojí bakalářské práci, která se zabývala postinternetem, což je takovej termín vztažený na evropskou a americkou scénu nebo vlastně i kulturu současnou, kdy ty mladé generace už jsou vlastně od dětství ovlivněný přítomností internetu a na základě toho je hypotéza, že je tím změněný jejich chování a každý, kdo vlastně vyrůstal už s tou přítomností toho internetu, tak je možný ho chápat jakoby postinternetovýho člověka, po případě i postinternetovýho umělce. A ten, co je vlastně zajímavý na tom postinternetu, je, že považuje za cenný, když člověk vytáhne nebo zpracuje něco, co už bylo zpracované, nebo případně to rovnou skopíruje. To je vyzdvižení jak toho autora, který to původně udělal, tak samotného toho díla. Snažil jsem se porozumět tomu, co to ten postinternet je a v rámci tady tohohle artzinu jsme navrhli i asi 8 děl, který jsou potom v tom doplňkovém listu představený a naskicovaný. A měli jsme i stránku, na který byla veřejnost vyzvaná, aby se spolu podílela finančně na realizaci těch děl. A nechali jsme vlastně ten internet, aby spolu rozhodl o tom, jestli to postinternetový umění bude žít dál nebo nebude. A zároveň to sloužilo i jako dobrá platforma pro to, aby na té stránce, která vlastně nemá žádný konec, aby tam zůstaly v rámci toho internetu uchované ty nápady, které tam byly detailně popsané. Další dva artziny, které jsme potom udělali, tak mají takovej pojící prvek, že byly vztažený právě k takovým krátkodobým týdenním rezidencím a k nějakému místu. A jedno je z Mikulášovic a z Českosaského Švýcarska a ten se jmenuje Melodies of Landscape. A druhý se jmenuje ČB, což značí černou břízu, Českou břízu, ale zároveň černobílou.
kterou jsme poprvé použili. A v rámci Melodies of Landscape jsme pokračovali na vlně toho internetu a novodobých nástrojů, aspoň v tom, jak jsme se snažili zpracovat ten obal té knihy. A to Melodies, který je tam napsaný, je vlastně zaznamenalo několik cest, které jsme společně zdolali v rámci Českosaského Švýcarska. Většinou já jsem běžel a Evička vedle mě jela na kole, takže to byly několika kilometrové cesty, během kterých jsme měli šanci poznávat tu krajinu. A často jsme nalezli i předměty, které velmi blízce souvisejí s nějakým formováním dlouhodobým toho regionu, jako je hnědý uhlí, o který jsme zakopli, sezbírali jsme si ho, a protože jsme to považovali za dobrou náhodu, tak jsme ho potom ateliérově zpracovali. A přesně tady v těchto dvou místech šlo o prožitek z toho místa, o to, jaký najdeme nějaký fascinující prvky, které nás zaujmou. A já myslím, že můžeme směle říct, že v České Bříze to bylo ještě umocněné tím, jaká skvělá atmosféra tam panovala, jaký skvělý diskuze po večerech jsme tam měli a jak příjemně jste se o nás starali. Tak to bylo moc fajn a myslím, že jsou tam znázorněné naše oblíbené rebarborové chleby a kostka cukru k čaju, podobné věci. A snažili jsme se vlastně tady zmapovat jak samotný to prostředí, tak i třeba jsou tam dráty, takže zase ten přesah k tomu nebi a k tomu okolí. Že u vás je opravdu zásadní to rozhodnutí pro to médium toho zinu. To byl asi pro vás ten okamžik přesvědčení, jak se jmenuje celý cyklus? No právě, když jsme si to na začátku stanovili, díky tomu, že jsme měli nějaký ten vzor, tak aspoň u mě došlo k velký úlevě v tom, že najednou máš daný ten formát. A to ti hrozně usnadní pak tu další tvorbu, protože já třeba dřív ve své tvorbě jsem hrozně řešila, jakou to bude mít finální podobu, na jakým ty fotky budou papíře, jaký budou mít rozměr, jestli budou v rámu. Teď člověk se to snaží skloubit s penězma, tak to různě jako ohýbá, že jo. A vlastně o tomhle jsme věděli, že na to peníze najdeme asi vždycky. A nemuseli jsme řešit tady to pozadí. Takže se cítíš mnohem lehčejc a už jenom to naplňuješ, ten obsah. Tak. Ale ten moment, jakoby moment přesvědčení úplně původní, ten pravděpodobně nastal v průběhu dokončování a asi první prezentace hnedka toho prvního artzinu, když jsme se dostali do kontaktu s překvapivě až velmi pozitivní reakcí. No a i ten jako poměrně hladký průběh toho vzniku, který nás bavil. I právě společně jsem se dřív taky setkala hodně s tím, že ve dvojici mi moc nešlo s nikým něco spolu tvořit. A tady to se sešlo, takže... Přesně, takový dynamizující, že zatímco normálně se člověk přemýšlí nad nějakýma sériema, ať už jde o instalaci, o sérii fotografií, tak od toho konceptu, aspoň pro mě to tak bylo, přes tu realizaci, než ještě člověk jakoby vykrystalizuje to, co chce prezentovat, tak je několikaměsíční projekt, tak u tohohle se nám daří velmi dynamicky jakoby pracovat v řádu dnů, týdnů, a když je to měsíců, tak spíš protože máme takovou šanci, než že by to bylo nutné. Tady v České Bříze bylo super, že jsme si sebou vzali tiskárnu a vlastně vzniklo to přímo tam, že tam, což vlastně odkazuje přesně na ten jakoby původ, že se člověk může sám vytvořit a není závislý už na ničem jiným. No, že na tím má člověk kontrolu. Nicméně v Praze jsme našli oblíbenou tiskárnu, kde pan tiskař nám vždycky vyjde vstříc a ne, že by s námi spolu vybíral papír, ale už se známe natolik, že
že mu důvěřujeme a že to vždycky dopadne skvěle, tak... A tady doplnil dokonce v tom posledním, který vám ukážem, doplnil i vlastní iniciativou zlatý svorky. takže z toho jsme byli nadšení. Ten poslední, zatím by vytisknutý, ten se vázal zase k nějaký práci. Jak se jmenuje? Jo. Práce se jmenovala stejně jak ten Ardzin. Dobře vím, co znamená pád do nástrah dívčího klína, ale šlo vlastně o politický se vymezení k tomu, kam směřuje Ústecký kraj a jak vlastně politický centrum, podporovaný i prezidentem republiky, ten kraj systematicky podle nás bourá, například prolomením těžebních limitů. Vlastně tenhle jediný je poskládaný z čistě z nasbíraných fotek z internetu a nějakých manipulací vlastních teda. No, ve výsledku tam byly hrozně zajímavý reakce od těch místních jako profesorů, kteří vlastně z toho kraje pochází. A jak jsme v lednu měli tu výstavu, která se jmenovala Birthday Party, protože bylo to v galerii, která byla na čísle popisným 28 a nám tom dobu bylo v průběhu té výstavy oběma 28, tak jsme se rozhodli, že uděláme v rámci trvání té výstavy i krátký workshop, na který potom přišly dvě slečny, a s kterými jsme taky zase trávili společně čas. Chodili jsme po Praze a potom jsme v galerii tvořili nějaký podklady pro Birthday Party Ardzin, který ještě nevyšel a který až nám bude v oběma pravděpodobně 29 a až budem v oslavách, tak ho budem dokončovat.